nějakým způsobem se do té vody dostat. K tomu se používá tzv. Skokově známé vody, což samo o sobě si hodně protiřečí, protože do neznámé vody se nikdy neskáče. Ofea se mu tak říká, jsou do neznámé vody, ale do neznámé vody se nikdy neskáče. Co si můžete dovolit, když můžete opravdu skočit do vody, je prostě, když máte takovýhle krásný bazén, kde vidíte, že tam není nikde žádný kamen, žádná kláda, prostě žádný kořeny, prostě nic, co by vás mohlo zranit. Ve chvíli vidíte, že nějakým způsobem jakoby nevíte, co tam je v té vodě, tak prostě z právě té vody byste měli nějakým způsobem opatrně vlézt. Jo? Pokud vám to prostě prostředí dovolí. Je samozřejmě blbost skočit 20 metrů prostě do vody, ale zase zároveň chápu, že prostě, když jste třeba někde máte takhle prostě, já nevím, hráz, tak zase do té vody prostě můžete nějakým způsobem se bezpečně dostat. A k tomu právě, jakoby do toho bezpečného vstupu, z nějaké malé výšky, slouží prostě tzv. Skluvy neznámé vody. Dříve, ale než vy do té vody skočíte, a týká se to hodně bazénu, ale i podobně, a vy právě potřebujete někoho upozornit na to, jestli to začíná topit. To znamená, vy prostě vidíte, tamhle se někdo topí. A první věc je, že teda potřebujete upozornit, jestli se vás tam několik, větší dav prostě, tak potřebujete upozornit na to, že člověk se topí. Kodilovým způsobem, a funguje to i na bazénech, prosím vás, zase vám, že třeba ten plavčík nemusí to vidět, to je prostě daleko, a vy tam začnete takhle z něj mávat nebo něco křičet, tak prostě jakoby jakoby to nemusí úplně okamžitě být jasný. A ta je proto strašně jednoduchá jakoby, prostě, jakoby věta, ta se prostě používá a platí prostě oficiálně, všude se prostě používá na bazénech, na všech základách a tak dále. A to je to, že jednou rukou si ukazujete tak, kde vidíte toho člověka, jak se topí, aby když jste nestratili oční kontakt s tím člověkem, druhou rukou upozorňujete na sebe, tím zároveň vy furt vidíte, kde ten člověk je, sledujete ho, druhou rukou upozorňujete, zároveň ten člověk, co vás patří, vidí, že vy ukazujete někam, kde ten člověk se topí a křičíte POMOC, TOPÍ SE! V tuhle tu chvíli jste sebe upozornili a v tuhle tu chvíli vy můžete vstoupit do té vody, pokud tam vás tam víc a víte, že to takhle někdo zavolá. Nebo prostě pokud vidíte, je tam prostě bazén, krátká vzdálenost, tak prostě pro toho člověka jako jdu, můžu ho jít vytáhnout, jo? Takže POMOC, TOPÍ SE! A v tu chvíli musíte se spojit na to, že někdo z těch děcek nebo vašich vedoucích zavolá další záchranku, jo? Ale já se pokažu, že nejste na to sami, tam je někdo jinačí. Pokud jste byli sami, tak nemáte na to, co dělat, někde uprostřed lesa nebo uprostřed nějakého bazénku nebo nějaký přírodní to, kde nikdo není, tak to se nepomůže, tak si prostě zavoláte tu záchranku a zkoušíte hodit na cek, to všechno, to se prostě nevyšlo a je to dobrý zrovna, dobrý scout, máte ho rádi, nezlobí vás na družinovkách, tak ho teda asi tu zachrání. A musím do té vody vlézt. Pokud teda nemám možnost nějakým způsobem tam vlézt, tímhle způsobem, anebo pokud elegantně, ale vidím, že je to jakoby nějaký způsob, nějaký bazén, anebo prostě takový nějaký malý randl, a já prostě vím, že tam je nějaká hloubka, tak se dělá ten skok do neznámé vody. Ten skok do neznámé vody funguje tak, že vy se snažíte zmírnit vlastně hloubku vlastně toho dopadu a při tom ponoření. Takže tím způsobem, vy naskočíte do ty vody, nakročíte si a používáte hrudník a ruce, abyste se kolem toho furt takhle odrazili, abyste prostě po kruce nepotopili. Protože, jak jsem říkal, je důležité, že vy neustále musíte mít oční kontakt s tím člověkem, který to ne. Opakuju hodně krásnou vlastně, nebo nějaký nečistý parazit, všechno smějete. Stopí. Pomoc, stopí se! Tak se používá tzv. Záchranářský kraul. To znamená, že nemá plnou hlavu pod vodou, anebo neplavete prostě s bílema, ale prostě furt to člověka koukáte a děláte normálně kraul, a prostě v ruce, ale furt z toho člověka sledujete, furt se ani koukáte. Takže ještě jednou. Pomoc, topí se! Abyste okamžitě při tom jakoby doskoku začali zapracovat těma rukama, nečekali, až ta vlna, kterou vy vytvoříte, vám přejde přes hlavu, tak jako pěkně přejíždí mě teďkom, jo? Pomoc, stopí se! Už to ještě ono. Jo? Je to trošku jasné, já se to strašně blbě vysvětluje, ale jak si to vyzkoušíte, tak uvidíte sami dvakrát, třikrát, jak to funguje. Tak.
Tak, já si to možná, já vím, že... No těžký, takže... Pomoc, stopí se! Thank you.
cvičit v těch dvojicích je to, že... Říkám, protihraná ruka, za zápěstí, musím tu svoji ruku opravdu hodně vytvíšit, tady je to málo. Já potřebuji získat švih, rotaci, aby ona se mi otočila. Ta voda mi pomůže, to je na ty vodě nejkrásnější, že ona vám vždycky toho člověka krásně pomůže. A já teďka jenom takhle a švihem, tak ona se mi krásně narovná. To, co já po ní chci, aby se mi prostě narovnala, abych ji dostal z téhle pozice, kdy ona nemůže dýchat, do téhle pozice, kdy aspoň prostě nějakým způsobem už není hlavu do vody. Je to jasný trošku? Ukážu ještě jedno. Tak takhle. Takže, je důležité, natočit tu ruku, co nejvíc, za zápisky. Je důležitá, opravdu zdůraznu, že je strašně důležitá, jakoby ta rotace, ty ruky, ty vaši. To přetočení. A narovnání. Jo, a takhle si ji narovnám. A tu chvíli mám to a pak přijde do tažení. Tažení si potom ukážeme dál. Takže poprosím těch dvojicích. Super. Jo, jenom prostě... Ani se nepohnul. Ani tu ruku nemám to. Pak ten loket jsem vůbec nedostal na svůj ucho. Já jenom to rotací odsaď takhle. Dobře, ona je taky nižší, vybrala vyšší, tak to musí dát vyšší. Ale jo, já se nemusím moc hýbat. Super, jo? Ale musíš to dotáhnout do konce. To je jedno. Tak já jsem pravák, jo? Pojďme na ruka, tak ten schytám. Takhle otočím. A už mám narovnanou. Jo? Super, jak už to zkoušíš, já jsem zapomněl na tebe, že tady nejsi. Super. Jo. Takhle, dívejte se, já začnu nohama. Otočím a prostě zaberu těma nohama, já si prostě potřebuji pomoct těma nohama. Protože když já si nepomůžu těma nohama, tak půjdu pod vodu. Jo, protože já tímhle s tím pohybem, tu její rotací, tak prostě jsem si otočil, ale samozřejmě to hraje vliv, když jsem ho vyzvládne dolů. Ještě jednou. Už nebudu očukávat, jo, ať je to. Takže, šlapu do toho tady, a prostě malý bouchocek, chytám tu, otáčím si. A vidíte, že ona si ke mně dojede. Jo, tím, že si otočím, ona ke mně dojede. Já nepotřebuju prostě nějakým způsobem to okamžitě přichytávat. Ještě jednou. Takže, očukávám, chytám, otáčím. Vidíte, já se takhle zarovnávám, už plavu nohama a přechytávám si do těch dlaní. Kde se chytá? Už před dvojicí. Máte čelist dolní, tady máte ucho, tady máte tu dolní čelist. A tady takhle je jakoby takový žlábek přímo na vaše prsty. Takže tímhle tím způsobem já si takhle prostě chytám a takhle si držím, abych já nestratil kontakt s ní, jo? Za to nastusuju a prostě držím. Takhle si můžu rukama si fixovat ty spánky a podobně. Co je důležitý? Přitažení toho člověka, to je strašně častá chyba. A budu vás říct, že to děláte špatně, kvůli tomu, že to děláte zrovna tu chybu. Já jsem si otočil, natáhl jsem sílu, chytl jsem sílu a teďkom se chystám utáhnout. U toho tažení je nejdůležitější, strašně důležitý, mít ty ruce narovnaný, naplý. Ty ruce musí být naplý v lochtech. Jakmile udělám tohle z toho, tak ji ta hlava půjde pod vodu. Jo? Takže jakmile ten člověk vám teďkom, jak budete zkoušet, plivat vodu, je to kvůli tomu, že ty ruce nemáte natažený. Ty ruce vaše musí být natažený. Jdem do vody. Otočím. A mám natažené ruce. A tečko. Jedu. A nohama děláte normálně, jakoby ty prsové nohy. Jo, a jedete, vy jste narovnaní a furt máte ty ruce natažený. Je to strašně důležitý. Zkusíte kam ještě na zemi, na souši, a když nemrznete, si zkusit otočit toho člověka, jít jako mi krok dozadu, jakože on vám dojíždí, přichytnout si ho a mírně si ho jeden krok takhle stáhnout. Tak já ti nemusím vykloubit, to je ono, že se jde špatně. Krásně otáhneš. Ty si musíš říkat, až
podpíš se! A jedem! Vy si musíte dostat po toho člověka, pod vodu, pod hladinu. To člověk to musí narovnat a natáhnout to na sebe. Funguje to tím způsobem, že jedna ruka, všem se pojďte, já se snažím, abychom měli všichni, ale to víte, co? Že jedna ruka se chytá jakoby na toho člověka a druhá jde jakoby na bedro. Jakoby takhle, nejde prosím vás na zadek, jo? Jo, já jim se taky občas třeba spletu, ale... Ale to spíš záměrně. Ale jde to jakoby takhle, jakoby na bedro. A jak můžete, vy to čekáte, vy jste pomocí něho, takhle takový založíte po toho člověka, takhle co tu ruku natáhnete a takhle co natáhnete na sebe. Založíte se, jako jdete pod vodu, tak ještě jednou, pardon, to říkáme, jdete toho putu, očukali jste si ho, zanožíte, jak jste pod tou vodou, tak se ho takhle narovnáte, natáhnete si ho a přechytáváte do ty polohy napnuté kopku, co dáte, už nemůžu dál. Jak už znáte, jo? Takže ukážu se zadu, pak se zadu, pak se zadu. Takže doplaval jsem, očukal a potřebuji zanořit, takže musím to půjít semka na ten bedro, na ten zadek a bedro část ještě taky a takhle si narovnám a chytám. A tady zase, jo? Takže jedna ruka jde jakoby takhle, no, už je moc, si užil, takhle, narovnáte a chytnete zase do toho. V té vodě to jde líp i hůř. Takže, když si nějaký doplavali, odkupaj to člověka zase, jo? Takhle se zkusí to roucí ústlo, tak je to taková líp. Je potřeba, jo, jako bych říkal, chytnout, založit. Já jsem si jakoby pod vodou narovnal. Jo, když vám ukážu, o co jde, ani bych ukazoval, jde vlastně o to, že vlastně já tím takhle a takhle, a že jsem pod ní, tak si vlastně jakoby narovnám takhle na tu vodu a přechytávám si ju a už si ju chytám takto. Je důležité u toho nestratit kontakt s tím člověkem. Jo, nesmíte vám prostě, nesmíte jakoby ho chytou, narovnat a pak ho někde chytat. Ne, já celou dobu, snímám ten kontakt. Výhoda toho hlubokého bazénu je v tom, že vy prostě jakoby se zase od vodu opřete. Tady já prostě se o ní dokážu opřít, ale vlastně, když je vlastně hluboká voda, tam ji vlastně potřeba krásně zajedete, narovnáte ho a natáhnete ho. Menší, ti budu mít výhodu teďko. Výhodu na to, aby se vyzkoušeli dobře. A zase, už je tam ten pohyb, jo? Vy toho člověka natočíte, natáhnete a už jakoby pracujete těma nohama. Zase to není krok, ale je to plynulej pohyb. Je to prostě, když jim doplavat, očukat, zanožit, natáhnout a už plavu, už jsem se nohama odrazil a už jsem si ho chytl. No, tam opravdu v té hluboké vodě. Thank you.
Eventuálně tím, že vlastně jste klidně mohli udělat i to, co jste cvičili, jestli to člověk